Vítejte. Na toto video se díváte, protože vás zajímají možnosti pracovní či osobní změny, při výdělku nebo nové kariéry, a já bych vám rád představil, jak díky podnikání ve financích společně s naším týmem toho můžete dosáhnout. Natočil jsem toto krátké video, ve kterém právě lidem, jako jste vy, předám základní informace, a pak už je zcela na vás, zda budete chtít informace další a podrobnější. Začneme tím, že se vám představím. Jmenuji se Leopold Nováček a od roku 2002 úspěšně podnikám v oblasti financí a osobního rozvoje. Dneska se více než v minulosti zabývám vedením, koučováním a hlavně mentorováním lidí, to znamená, učím je v tomto biznesu uspět. Díky letitým zkušenostem, osvědčeným postupům i nástrojům a především systému práce se tak mohu věnovat jak předávání svých zkušeností nově příchozím kolegům, tak stále kvalitně pečovat o svoje klienty. A proč právě finance? Protože každý kolem nás je řeší a chce mít své finance správně nastavené. Díky tomu má oblast financí prakticky nevyčerpatelný potenciál. Za dobu svého podnikání jsme společně s naším týmem pomohli už tisícům klientů správně zorganizovat jejich finance, udělat řadu správných finančních rozhodnutí a naše vize je v tom rozhodně pokračovat. A co nejvíce lidem pomoci splnit si jejich cíle a přání. Ročně totiž pomůžeme desítkám rodin i jednotlivcům k bydlení či získání nové lepší nabídky. Sdílíme rady, jak se dostat z dluhových pastí. Řešíme škody za miliony korun, ale také investujeme od pár stovek, tisíců, třeba i deseti tisíců na lepší budoucnost. A to zdaleka není vše. V příštích 12 měsících rozšíříme náš tým o dalších 6 manažerů, kteří mi v této myšlence pomohou a pomůžeme tak dalším a dalším klientům. Pojďme se nyní podívat, proč by právě pro vás mohla být toto velmi zajímavá příležitost. Neméně důležité je ovšem více vám přiblížit naši vizi. Vlastně proč, jak a co děláme. Pojďme na to. Když bych měl zhrnout důvody a k vysvětlení použít zlatý kruh Simona Sinka, proč vlastně podnikám, tak řeknu, že mne neskutečně baví vstupovat lidem do života a pozitivně jej ovlivňovat a měnit. Ať jsou to naši klienti nebo noví kolegové. Dá se říct, že v rámci našeho týmu spolu vytváříme prostředí, chcete-li systém, ve kterém mohou lidé být svobodnější, bohatší a spokojenější. Bohatstvím za prvé nemyslím jen ty materiální věci, jako je auto, dům, dovolenou či nový iPhone, ale taky, to je a věřím důležitější, vlastní osobní a duchovní rozvoj. Když nebudete srovnáni sami se sebou, nebudete mít vyřešen svůj vlastní svět, žádné materiální bohatství vám nepomůže. Definování si a upevňování svých hodnot, cílů a také hledání odpovědí na svoje životní proč, toto obecně neumí nebo nedělá řada lidí, ale přitom je to tak důležité. Za druhé, a to je klíčové, je svoboda. Ta pro vás může například znamenat mít více času na to, co je pro vás důležité. Rodina, přátelé, cestování, koníčky, nebo i to, kdy musíte pracovat, to znamená, kolik času vám dává zaměstnavatel či nějaký druh biznesu. Svoboda pro někoho také znamená, že si určuji, co chci dělat, co mě baví dělat, nejen to, co musím dělat. A v neposlední řadě také finanční svoboda. Ať se nám to líbí či nikoliv, dnešní svět je nastaven tak, že potřebujeme peníze, respektive všude je po nás chtějí a chtít mít dostatek peněz není žádná ostuda. Život rozhodně není jen o penězích, ale řekněme si upřímně, dlouhodobě to bez nich nejde. Peníze nám mohou dát svobodu pořídit si věci, zážitky, které chcete či potřebujete. To znamená, vytváříme svět, kde všechno toto a mnoho dalšího je možné. Zaznělo něco, co je vám blízké? S čím se ztotožňujete? Jak se vám líbí naše vize? Pojďme se nyní podívat blíže na to, jak v rámci našeho týmu fungujeme, jaké hodnoty vyznáváme a zároveň žijeme. První a zároveň základní hodnotou je prostě poctivost.
Je to poctivost směrem od nás k našim klientům, ale také ke spolupracovníkům našeho týmu a obchodním partnerům. Poskytujeme a dále chceme poskytovat službu, kde ta největší přidaná hodnota je pravdivá, správná informace, jak pracovat a nakládat se svými penězi. Aby poradce, který takto pracuje, měl skvělý pocit z dobře odvedené práce, ale zároveň adekvátním ohodnocením. Druhou, neméně důležitou hodnotou je vlastní vzdělávání. Chcete-li práce na sobě. V našem týmu klademe důraz na tři formy vzdělávání. Odborné, obchodní a podnikatelské. A na všech třech je potřeba stále pracovat a rozvíjet se, abychom mohli dělat věci tak, jak nejlépe možné. Již dávno jsem totiž pochopil, že pro dlouhodobý úspěch v tomto biznesu je potřeba vychovávat úspěšné podnikatelské osobnosti, lídry, kteří budou pro své okolí vzory a inspirací. Nikoli jenom finanční odborníky, roboty, kteří odrkají nějaké produktové informace. Třetí hodnotou je svoboda a nezávislost. Toto jsou vlastně důvody, proč nejsem zaměstnaný, ale podnikám. Protože vnímám, že v podnikání si více mohu určit, jak, s kým a jakými činnostmi budu trávit svůj čas. Nikoli povinně někde sedět od 8 do 5, dělat mnohdy nesmyslné a nelogické činnosti, protože šéf to řekl. Také více ovlivnit, kolik peněz si mohu pro svůj život a život svých blízkých vydělat, protože peníze jsou prostě potřeba a dnešní svět je tak nastavený. A v neposlední řadě dát do své práce svoje zkušenosti, svoji osobnost, právě svoje hodnoty a tak trochu si to dělat prostě po svém. Nedovedu si představit, že bych chtěl takový ten život KZPčka, konečně zase pátek, protože mne práce neuspokojuje či nebaví. Pod pojmem svoboda a nezávislost si každý představíme trošku něco jiného, ale pro mě a lidi v našem týmu je to klíčový důvod, proč jsme se rozhodli jít cestou podnikání. Dlouhodobost. Necílíme na rychlé, krátkodobé vydělávání peněz, ve smyslu po nás potopa, ale na dlouhodobou, kvalitní a hlavně vztahovou spolupráci s našimi klienty, kolegy a obchodními partnery. Nenadarmo se říká, že s poctivostí nejdál dojdeš. A tím, že podnikám již od roku 2002, tak jsem prostě dozrál do myšlenky, že nejlepší business plán je právě kvalita. A jinak než na kvalitě a poctivosti dlouhodobý business prostě nepostavíte. Beru to tak, že v podnikání je fér nejdříve přinést určitou hodnotu a teprve potom být za to zaplacen. A poslední, možná nejdůležitější hodnota jsou lidé a tým. Na lidech a týmu to vše stojí a padá. Můžete v životě chtít dosáhnout čehokoliv, ale mnohem lépe se to dělá s týmem lidí, kteří společně sdílí nadšení, touhu, hodnoty pro danou věc, než sám. Dneska mohu říct, že máme skvělý tým lidí, s kterým myšlenku kvalitního a dlouhodobého finančního poradenství šíříme dál mezi další a další klienty a spolupracovníky. I proto se dneska díváte na toto video, protože právě vy můžete být součástí takového týmu. Toto je 5 našich hodnot. Jak se vám líbí? Práce s penězi, nebo chcete-li obecně s financemi, byla vždy považována za velmi lukrativní, prestižní povolání. Problém je ovšem v tom, že každý člověk si pod tímto pojmem představí úplně něco jiného. Kor v našich končinách. Není to jako u jiných povolání, protože když řeknete, že jste například lékař, letuška, právník či servírka, drtivá většina lidí dovede vysvětlit a hlavně chápe, co daný člověk dělá. U podnikání ve financích je to trochu jinak. Když se například v zahraničí řekne life planner, je to opravdu považováno za vážené povolání, ale v Česku je pověst této branže opředena řadou mýtů a polopravd. Co tedy v našem týmu děláme? A co znamená, když řeknu, že podnikám ve finančním poradenství? Konkrétně se dá říct, že pomáháme klientům šetřit čas, peníze a hlavně dělat správná finanční rozhodnutí. A proč si myslím, že je to obrovská příležitost v tomto oboru podnikat? Pojďme si pro úplnost nyní představit, jaká je aktuálně
situace na českém finančním trhu, ať už v rámci vzdělávání, finančních produktů nebo legislativy. První důvod a za mě ten nejvíce důležitý, proč je ve finančním poradenství jako biznesu obrovský potenciál, je ten, že posledních 7 let dramaticky klesá počet finančních poradců. Je se tak na základě profesionalizace celého oboru. Tím, jak Česká národní banka zvyšuje své požadavky na lidi, kteří mají radit lidem s penězi, logicky to není masová záležitost jako před 10 či 15 lety. Lidé, kteří se tomu věnovali na vedlejšák, že sepsali za rok 2 smlouvy někde po rodině, z toho trhu naštěstí odcházejí. Na takový styl práce zde naštěstí přestává být prostor. Ruku v ruce, vcelku logicky, je zde druhý důvod. A ten je, že je zde stále stejný počet klientů, o které se ale nemá kdo starat. A zároveň tito klienti vyžadují již určitou kvalitu těchto služeb. Nenechají se takzvaně opít rohlíkem. Klienti už dávno nejsou jen ti, komu jde finanční poradce prodat finanční produkt a prosadí tam prakticky cokoliv. Když nic, klienti mají dneska Google, kde si mohou řadu věcí ověřit a nekvalitní služby v tomto segmentu si již nikdo nelajzne poskytovat. Každý rok zároveň chrlí střední i vysoké školy absolventy, kteří budou potřebovat poradit, jak začít pracovat s příjmem, který začnou v zaměstnání či podnikání vydělávat. Jak se připravit na řešení bydlení, zajištění vlastní rodiny, tvorbu rezerv a mnoho dalšího. A třetí důvod. Díky zkušenostem ze zahraničních trhů víme, že ve většině okolních států díky regulaci, legislativním změnám a profesionalizaci trh rostl minimálně o 30 až 50%. Takže když si zároveň řekneme, že český finanční trh se obratově pohybuje někde kolem 60 miliard ročně, tak nás čeká velmi zajímavých příštích 5 až 10 let. No a zde vyvstává základní otázka. Chcete být u toho? Co jsme si doteď řekli? Proč, jak, co děláme? Tedy jaké má náš tým hodnoty? Jak v našem pojetí vnímáme službu finančního poradenství? A také na jakém trhu a s jakým potenciálem se pohybujeme? Bylo by ovšem dobré si nyní také říct, koho do našeho týmu hledáme. Protože obecně podnikání není pro každého. Se svobodou je do jisté míry vždy spojená i zodpovědnost. A ne každý je ochoten ji sám na sebe převzít. Většina lidí se zhlédne v hodnotách, které jako tým vyznáváme. Dovede si sama sebe představit s příjmem například 50 až 60 tisíc měsíčně. Ale ona je zatím především tvrdá práce sám na sobě. Dneska do našeho týmu hledám především slušné lidi, kteří mají určité morální hodnoty, ale zároveň lidi, kteří jsou hladoví po úspěchu, mají ambice, chtějí ve svém životě něco změnit, něčeho dosáhnout. Prostě chtějí více, než ten život jen přežít. Ale musí mít takový ten drive, tu motivaci. Ale zároveň touhu potkávat se s lidmi, mít lidi rád a u toho všeho ještě na sobě opravdu tvrdě makat. Prostor pro svůj růst má v našem týmu rozhodně člověk, který chce dalším lidem pomáhat. Protože pokud se zaměří na pomoc dalším, ohodnocení a postup v kariéře bude určitě následovat. V neposlední řadě, a vcelku logicky, musí mít kladný vztah k penězům, obecně k financím a tomuto oboru. Pokud jste se dokoukali až sem a zároveň vám informace dosud řečené dávají smysl, vidíte potenciál v podnikání ve financích, dozajista vás zajímá, co bude dál. To, co jste zatím slyšeli, jen střípek informací a věřím, že se shodneme, že si lze možná i trochu obtížně představit, co naše práce skutečně obnáší. Už jen proto, že obor finančního poradenství je opředen řadou mýtů, polopravd, nepřesností a taky předsudků. A já se vlastně ani moc nedivím. Od toho, že se lidé domnívají, že tuto profesi může vykonávat každý, až po to, že budete chodit někde po zvoncích, otravovat lidi a známé s pojištěním a mnoho dalšího. Jako každá profese či obor, i tento náš se posunul a vyvinul. A právě proto, že zde podnikám již řadu let, mohu to posoudit.
Ono ale nestačí to jen říct, ale právě ukázat. Proto si pojďme říct, co bude nyní následovat. Chci vám dát další informace. Ano, tak jednoduché to je. Tuto chvíli to není o konkrétní spolupráci, protože ani já, ani vy nemáme dost informací, abychom se mohli kompetentně rozhodnout, zda spolupracovat chceme či nechceme. To, co jste slyšeli doteď, mi můžete věřit a nemusíte. Ale já vám chci ukázat, že to tak prostě je. Chci vás nechat si sáhnout a chci vás nechat si prožít zkušenost, žádné keci, žádné sliby. Pro tuto situaci máme vytvořený 2 až 3 měsíční trainee program, ve kterém vás necháme nahlédnout pod pokličku naší profese a ukážeme vám, co obnáší a jak funguje podnikání ve finančním sektoru pod hlavičkou týmu Leopolda Nováčka. Jak konkrétně pomáháme našim klientům? Jaká řešení pro ně chystáme? Jak realizujeme jejich finanční cíle? A jaké jsou možnosti kariéry a příjmu? Jak funguje vzdělávání a mnoho dalšího? Během této doby je cílem vás opravdu nechat sáhnout si na práci, vyzkoušet si vše, blíže se seznámit a také si z vaší strany potvrdit, že hodnoty, které máme a žijeme, jsou reálné a že můžete být součástí týmu profesionálů, pomáhajícím lidem s jejich financemi. Projděte náš online start kurz. Budeme se scházet na osobní či online konzultace. Budeme probírat vaše dotazy, diskutovat a budeme se navzájem také lépe poznávat, abychom se buď utvrdili v tom, že chceme vzájemně spolupracovat, nebo také, že nechceme. A tento obor či podnikání obecně třeba není vůbec pro vás. A dokud to neskusíme, tak to jen těžko zjistíme. Toto, řekl bych, úvodní seznámení si neklade za cíl sdělit mnoho konkrétních informací. Ono to vlastně ani moc nejde. Až pro ty, které zaujme tento úvod, máme připravená další, delší a konkrétnější videa, či primárně osobní nebo online setkání, kde můžeme věci probrat detailněji, probrat vaše dotazy a říci, co nás vzájemně zajímá. V případě, že to, co jste nyní slyšeli, vám dává smysl, pojďme to rozvést. Zavolejte, napište mi nebo člověku, který vám toto video poskytl a probereme, co konkrétně vás zajímá. Vaše dotazy, případně můžeme nasdílet další videa s dalšími informacemi. Mějte se moc krásně a budu se těšit na setkání s vámi. Naschledanou.